Čili máme tu reakci a je tu Kali a Petr Pán featuring Pišta Lakatoš, Hop Chip. Co to je? Okay, jdeme si to pustit. What the fuck? Co to je? Bo to docela sledované, tak jsem fakt zvědavý. Že co to bude? Jaký animak. A potom nejhorší věc byla, že jsem chtěl urobit nějakou takovou vážnější věc, chápeš, bratr? A však nebyla robota, ta nezobereš nějakou more. A oni mi povedali, Pišta, urobte také dačo pre Slovenku. Mamina, prepáč mi, že mi to sen tam kuruje na hlavu, ale som taký, aký som a iný už nebudem, trebalo by mi dať na bradu. Ale keď ide o zábavu, nevím, čo zo sebou púšťam to zvieratko ven. Cez týždeň nemal som moc dobrú náladu, takže sa porobím cez víkend. Ajajaj, čo tam zádu? Jo, to je takové dobré, když to pustíš v hospodě, tak podle mě budeš král. A líbí se mi ten styl, že to je takové v pohodě, pohodové. Lebo som boh dnes. Aj keď zateká do to páno, nedojebe mi to môj spáno. Aj keď sa nedarí, aj tak je život. Aj, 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 užívam si ho bez prestávok. Konečne reálny videoklip ze života, jo, pretože takhle ten život vypadá. Obvykle, jo. Nevypadá úplne tak, že jezdíte furt autem a takhle. Tohle je takové obvyklejší na Slovensku. Viem, že život není vždycky popy, čino aj tak viem, že ma tá nuda nikdy nezničí, pretože môžem drbať všetky pravidlá. Táto môj viem, že by si chcel, aby som bol športovec roka, no sú to zariadili ináč, že tak nejak náhodou patla mi hudba do oka. A k tomu patrí aj život, ktorého príbehy sú sem tam tak trochu cez. Musíme dar, ktorý máme porozdávať všade, kde dá sa do všetkých miest. Opa! Líbí se mi ty nápady, jo, tady někde na hřišti a takhle projde. Musím furt na to čučet, že co se stane za chvilku. Takže parádní videoklip a ten text je prostě pohodička. Každý den je jako poslední den. Včera jsem 20, mám dnes jdem na 40, to je hodiny nezastavíme, proto se bavíme, žijeme, pijeme, a když hra hudba, tak hlava se kýve. Aj keď zateká do to páno, nedojebe mi to môj spáno. Aj keď sa nedarí, aj tak je život naj, aj, aj, užívam si ho bez prestávok. Jako trochu sa nepochopil, proč tam všichni bijou, ti hráči, ale dobré, už letí míč, uvidíme, co se stane dál. Keď som bol výčapník, tak som čapoval tak, že chlapec pozeral a nevidel, kedy vypím. A hovorí mi, Pišta, ty chceš byť výčapník? Hovorím, nie, ja chcem byť milionár. Z tých peňazí, čo tu pustíš, ty. Pimpi lipi. Aj keď zateká do to páno, nedojebe mi to môj spáno. Aj keď sa nedarí, aj tak je život naj, aj, aj, užívam si ho bez prestávok. Hej! Možno som mohol byť doktor, právnik, kozmonaut, profesor, nevinno z nejakého dôvodu robím, čo robím a pre... Jo, líbí sa mi to také pozitívne hodne ten text, jo. To nestojím na zemi, sloboda v žilách mi koluje, od mala život ma baví a to sa nemení, ani keď polku mám za sebou, určite za tri životy a za to sa cením. Ej! Ja to viem, že život není vždycky popy, či no aj tak viem, že ma tá nuda nikdy nezničí, pretože môžem drbať všetky. A přesně to se děje teď v rapu podle mě, že se drbe na všechny pravidla a většina se rapperů začalo zpívat prostě, no. Takže všichni jsou zpěváci. A někomu se to líbí a někomu ne, no. Básnické dielo s hudbou spolu. A poviem ti len toľko, vieš? Keď máš švihadlo, tá švihaj. A keď nemáš stíhačku, tá nestíhaš. Brat,
Múdrosti sveta. Kúp si knihu Atlas hry. Jero. A nebehajte mi tu bez družky. Jako vím, že to je postavička z Local TV, ten Pištela Katoš, ale úplně jsem to nesledoval, ty jeho díly, jo. Sledoval jsem toho Napal, Rytmausa a takové blbosti, ale to už bylo dávněji. A nevím, no. Možná, že, to bylo, že by to bylo lepší, jenom kdyby tam ten Pištela Katoš prostě byl jako kreslená postavička a nemusel by tam nic mluvit za mě, jo. Ale to je takový čistě můj názor. Kali si to chtěl prostě dát s ním, ten videoklip, tak ho tam dal více. Do více scén a tak. Jinak je to pohodová hudba, pohodový jako klip. Taneční doba, no. Takže si můžete tancovat i tuhle tu hospodskou písničku. OK, zatím čiješť.